To říkal už Menčík. Jsme poprvé točili s Menčíkem, a on koukal, říkal, čeče, ty až ty vypadají vlasy, přijdeš o zuby a přijdeš o vlas. Na prd. No ne, ale ty seš takový, ty jsi soukromně sportuješ, že jo? Sportuju, no, hejbu se. No já ne, si myslím, no, jediný nástroj herce je co? Jeho tělo, no, takže by to tělo mělo nějak vypadat, že jo? No u takový herce jako seš ty určitě. No ne, tak ty máš vždycky takzvaně frakmen, taky se tomu říkalo, ty, co hrajou ty postavy ve fraku a v šatech, to je tvoje parketa, jsou takový vychovaný z lepší společnosti, že jo? To je příjemné, no. To no na to ty hraješ, ne? No, já jsem nebo tak byl vychován. Byl jsem taky vychován. A ty jsi tak slušně byl se chovat. Já jsem to původně dělal samozřejmě, abych zbalil dámu, tak jsem se slušně choval. Ale jo, no, a vyšlo to? Vyšlo to. A to je tvoje paní? Ano. Opravdu? 26 let. Nikdo netleská. Počkej, no ne. Oni tomu nevěřejí, že jo? Budeť by jo. No a to si tenhle pokus udělal jenom jednou? Zatím jednou, no. Takže ty jsi se jednou choval slušně a takhle si to vyplatilo? To vyšlo. Choval jsem se slušně, žena otěhotněla, takže jsme se vzali a ty jsi byl velmi zdvořilej. Snažil jsem se. Jo. A ty jsi takovej spořádaný. Jak jsi v tom soužití pořád, jako v tom? Jak to myslíš? No v tom manželství a rodina. No. Jo, jsi takový spořádaný? Snažím se, no. Jo. Popřes se to nepovede, ale snažím se. Jak nepovede? No byla jedna taková kauza. Ale. Taková kaňka. Prosím tě. Já jsem to nazval takovou životní kaňkou, no. Jo. Jak říkají politici, pochybil jsem. Pochybil tak, jsi, pochybil jsem. A tak si se omluvil zdvořile a prostě. Něco to stálo samozřejmě. Něco to stálo? Ano. Návštěva klenotnictví vždycky něco stojí. Jo, takhle. Všude vy máte takový povrchní vztah, no, že se z toho lze vykoupit v podstatě. Bylo jenom jedno, už tam nešlo. No ale na druhou stranu, tak ty vlastně, kromě toho, že seš herec, tak se věnuješ i moderování hodně, že jo. Oni tě mají rádi na takový tyhle ty společenský akce, kde chtějí, aby to bylo Nobel. A já nevím proč, zase na druhou stranu. Rozumíš, jako ne, že by si vypadal špatně, nebo to, no ale zase, že proč teda, jako, já nevím, proč si třeba neřeknou mě, nebo to. Já jim to vyřídím. No ne, ale tak mě to tak zaujalo, že proč zrovna ty seš pro ně představitel takového spořádaného, pohledného muže, který společensky pasuje na ty Nobel večírky. Snažím se, tak kdyby dělal diskotéku. No ty říkáš, snažím se, dělal se. Kdyby dělal diskotéku, tak se budu chovat jinak, než na společenské večer. No to já taky, ale rozumíš, někdo tu šanci vůbec nedostane. Na tyhle ty Nobel, jako takové upravené, uhlazené. Ale to máš možná pravdu, dobrý že, to, večer. Že to začalo tím princem. No, oni pak to se tak jako to, to třeba měl Vinnetou, že jo? No a to je vliv Pierre těch Brice rolí. Vinnetou se vlastně potom taky stylizoval už do takového rudého gentlemana a choval se tak. No, to má možná taky tak, ale chápeš, že teda, kdybychom se stylizovali podle svých rolí, tak já jich musel jít do vězení asi, nebo co? Takže jako pro mě je to nepřijatelný akceptovat to, že divák si tě zařadí podle těch rolí, že jo? Pro tebe ty na tom vyděláváš ještě dobrá možná. Nedělám to zadarmo. No ne, ale že vyděláváš na tom, že si ti tam zařadili a přitom ty třeba seš úplně takový jako normální, že jo? Zas ne tak zdvořilej. Myslíš? Nevím. Máš ty pro taky děláš často, ty jsi dělal hodně mis přece, že jo? Taky no. Ne, trošku taky, tě to no, kolikrát jsi dělal mis? Asi 7krát. No, 7 já jenom jednou. Na Slovensku. Ale na to nemůže nikdo zapomenout. Ne, nemůže. Tvoje antré bylo naprosto fenomenální. To šlo po celém světě. Ano. No a proč ty neuděláš nějaký takový kousek teda? Zkus to zamčet mi do díry. No to bylo nádherné. Ale jak jsi vyskočil, to bylo fantastický. Spadnou tu mi každý, ale ty jsi tam byl jak jo, ty jsi to bral z toho sportovního hlediska. Parašutista, nevím, se odrazil a jel dál. No, na začátku, nevím. Na začátku přímého přenosu. Sám nevím jak, ale ty jsi takový sportovně založený, čili ty jsi to bral jako sportovní výkon. To mě fascinovalo. A to ty pořád krásný sportuješ? Dokovat to jde, tak se hýbu. No ty musíš, Petr, kdyby si ztratil figuru, tak z tebe nic nezbyde, že?
volala na koli, takže tam jsem teda pochopil. Dostal pěkně. No ale počkej, kromě princů ty hodně hraješ doktory taky. To je taková ctěná profese i v těch filmech a televizích. A ty šéfy, různý nemocnice a tak dále. A tady máme, podívej, no. To je takovej ordinační kukuč úplně. Že jo. A to taky, já kdyby hrál doktora, no tak to bude nějaký, co nemá být vůbec, nebo má falešný diplom, ale ty operace, prosím tě, třeba operace. Jako... To mě baví. Já to nikdy nehrál. Ne, to je senzační. To mě fakt baví. Hm. A dobře, ale když to je takový, jako ono to někdy vypadá tak naturalisticky. To vypadá hodně natural. No. To je přímo, to opravdu někdy vypadá i natura, že jsme. A co tam je, jako to tam... To ti řeknu rád. To mě opravdu strašně baví. Moje maminka dělala ve zdravotnictví. Řekla, no konečně děláš něco pořádného. Ale ta operace probíhá, opravdu tam vždycky leží ten konkrétní pacient. Je zaintubovaný. To ve studiu máme sál, kdyby byl sterilní, tak můžeme operovat. No tam a nedej funkční... Bože, ještě abys jako operoval opravdu. No, My ty operace víceméně děláme, protože tam je poradce, tam je doktor z Motolské nemocnice, který hraje anesteziologa a jsou tam originál obíhačky instrumentářky a normálně tam probíhá operace, ten pacient má na sobě takovou gumovou destičku, protože se dělá i pálení, aby jsme ho nezranili, neřízli, pak je tam nějaká nádoba, protože tam je spousta krve a do toho se naláduje většinou z vepřového vnitřnosti. To znamená, když operujeme, vepřový maso, tam třeba máme, když jsou střeva, tak to jsou většinou vinné klobásky, to je strašně podobný. To čili hned po operaci se to sníst? To se dá sníst, no. V maskerně tam je lednice nabitá právě vepřovým, dokonce i ta kůže tam je stejná, i ta jsme podobný praseti, nesmí tam být to razítko. A normálně máme, to protože záběr i do rány, a opravdu já jsem se třeba naučil šít, pálit, odsávat, a to mě strašně jako baví. Základní úkony takový? Jo. A dokonce třeba, když jsem byl poprvé, tak tam byl nějaký název, nějaký nůžky, tak jsem řekl ty nůžky a tam říkala, tak prosím vás to neříkejte, to by primář neřekl. Řekněte kochr. Tomuhle nástroj se říká kochr. Tak říkal, kochr? Říká, dobře, udělejte takhle jako, řekněte, ale nekoukejte tam, koukejte stále do té rány. Jo. Tak jsem opravil, kochr. Přistálo to tam, tak jsem si to otočil, říkal, neotáčet, bylo to správně. Jo, že... Ty instrumentářky jsou úžasné. Jo, ale čili ty si tam vlastně můžeš trošku hrát na opravdovýho doktora? Tam si vlastně hrál takový, když sedneš do Formule 1. Jo, že takový simulátor. Kdybys dal stranou tu destičku, tak si můžeš ji říznout jako... Jednou se nám stalo, že pacient, že to trvá zhruba 40 až 50 minut, ta operace většinou se točí a ten pacient jede nám tam opravdu usnul. Čili jste toho využili? Jsme mohli... Teď se tam v obraze bylo, prosím vás, pospěšte, říkal ten anesteziolog, nebo se nám probudí a tam... Říkal, tenhle se neprobudí. Ne, ale, dobře, ale ten, co tam leží, ten není nemocný, to je jako komparzista. Ne, právě tam u nás v nemocnici to skvělé. Po operaci srdce pacienti rovnou odchází. Jo, odcházejí dobrou. Tam to jde rychle. No ale taky to dávají tobě ty doktory, prince a co ještě tak? A v divadle tam už je to jedno, ne? Divadle to jedno. Tam divadle. A ty zpíváš? No, možná, ale ne na divadle. Na divadle ne? Zatím jsem nespíval na divadle. Jak to? Máme jednu pohádce, jsem zpíval. Jo, zase zpíval. Prince. Ne, pozor, ale to tě překvapím. My hrajeme 25 let představení, které se jmenuje Čert to nemá nikdy lehké. Mm-hmm. A tam hraju takového aktivního svazáckého čerta Gajdulu a ten zpívá. Ty tam hraješ čerta? Mm-hmm, čerta. Jako ale mladýho. Tula Bruce hraje starýho. Jo. A já hru jako, že svazáka, jako je mladého čerta, všechno poplety na světě. A ty hraješ takového pozitivního čerta, pozitivní. Ne? Jo. Ano. Takový akční typ, takový. Svazák, no. No ne, ale tak to tě provází ve všech těch rolích. To je jako, mě by přišlo ohromně zajímavý tě obsadit, i když jsi hrál vraha, na úplnej protipol, právě třeba takovýho soudce zloděje nebo něco takového. To je ale výzva, no. To je docela nové. Že bys mohl hrát, protože ta vizáž přece klame někdy, ne? Přiče, ale to je pro herce vždycky dobré, protože já jsem třeba dávno hrál v Pogodinových aristokratech falzifikátora. Takový zvláštní skřet, takový brýličky to měl a to je vždycky pro herce fajn, no že ale se to změní. Ty poutáš určitou pozornost dám pořád, že jo? Neleze ti to na nervy? O tom nevím vůbec. Ty o tom nevíš? Ale... Jsem koukal na webu, tam máš fotky, jedna, druhá, takový módní, všechny, jako. Kdo ti to dělá? Na to mám dámu, která se stará o to, aby to bylo všechno, protože já nechávám tyhle věci odborníkům.
Ty nejseš já se v tom nevyznám. To? Já tam moc ne to. Ne? Mm-mm. Ta se stará o to, aby to dobře vypadalo. A mobil to umíš? Jsem zvládnul i bez tlačítek. Jak bez tlačítek? Zvládnul jsem teď nedávno mobil bez tlačítek. Já jsem konzervativní. A přestali dělat mobily prostě s tlačítkama. No to se nedělá. Já jako jsem chtěl ty velký takový ty... Ale parní stroje už se taky nedělají, no. No. A čili ty jsi musel přejít na normální přejít civilizaci. Na takovýhle ty, no, takhle, no. Jo, A už to umíš? Občas ten telefon vítězí, ale občas vyhraju i já. A sociální sítě, Facebooky a to? Na to nemám čas. No ne, to ti může někdo dělat taky, že jo? To dělá jenom proto, aby, protože za mě se asi 5 lidí vydávalo. No, dokonce 3 odpovídali. Jakože já ano, to se tam ptám ještě tak stupidně. Čenský se ptá, jako třeba byli jsme na představení a já jsem si jako zeptal, on odpověděl. A jaký jsem byl? To se ten idiot ptal. A co psali? No jakmile jsem položil, jakože tuhle otázku už přestali psát samozřejmě. Jo, se vyděsili. No to se vyděsili, to je kreten. Takže abych se tohle nestalo, tak jsem byl upozorněn, že se musím založit opravdu svoje regulární stranu. No. No ne, tak ty seš generačně to rozhraní těch, kteří se rozdělují na ty, co to zvládnou a na ty, co na to rezignou. Tak kam by ses tak zařadil? Tak napůl, no, já to beru jenom jako nutnost. Jo. No pak jsou ale takové situace, kdy už je to opravdu malér. Holčička dostala 4letá krásnou knížku pohádek s obrázkama na křídovém papíru. Odevřela to a začala dělat. Jo, že to a nešlo to odevřít. Nešlo. Nešlo to zvětšit, tak to zaklapla vodu dělat. Tak to už je malé. A tvoje holčička? Ne, moje holčička ne. A ty máš jak starý děti? Můj syn, tomu je 25. 25? Mm-hmm. A co dělá? Můj syn, teď je na takovém, tak teď on je sám, nemá děvče, jako stále. Když je sám, tak... Ne, jako svobodnej, tak jsem chtěl. Jo. Takže a byl v práci, kdy jsem si říkal, mladý kluk a furt takhle schrbený právě nad tím počítačem, ten je v tom dobrý právě. No. Tak jsem ho vyšoupnul po gymnáziu do Austrálie, kvůli řeči. Uh-huh. A teď jsem ho vykopnul do Rakouska, do Nassfeldu, kde bude pracovat jako delegát a manažer u cestovky. A já to dělám trošku zjištně, protože tam bude mít pokojíček, celoroční permanentku, takže tatínek, když bude hezky, tak tam přijede, on vyhodí tu lyžařku, kterou učí lyžovat nebo na prkně a táta tam bude týden zadarmo. No dobře, ale ty říkáš, to jsem ho vyšoup, vykop, ten si s tebou užije. Jo, my se máme rádi. Jo? Hm? To myslíš tak symbolicky jenom. Já myslím, že to je obou strany. Jo? Teda aspoň doufám. No tak, když tak si ho pozvem, zeptáme se ho. Máme rád. Jako... Ne, jako svobodný, tak jsem chtěl. Jo. Takže a byl v práci, kdy jsem si říkal, mladý kluk a furt takhle schrbený právě nad tím počítačem, ten je v tom dobrý právě. No. Tak jsem ho vyšoupnul po gymnáziu do Austrálie, kvůli řeči. Uh-huh. A teď jsem ho vykopnul do Rakouska, do Nassfeldu, kde bude pracovat jako delegát a manažer u cestovky. A já to dělám trošku zjištně, protože tam bude mít pokojíček, celoroční permanentku. Takže tatínek, když bude hezky, tak tam přijede, on vyhodí tu lyžařku, kterou učí lyžovat nebo na prkně a táta tam bude týden zadarmo. No dobře, ale ty říkáš, to jsem ho vyšoup, vykop, ten si s tebou užije. Jo, my se máme rádi. Jo? Hm? To myslíš tak symbolicky jenom. Já myslím, že to je obou strany. Jo? Teda aspoň doufám. No tak, když tak si ho pozvem, zeptáme se ho. Máme rád. No ale takhle, když vystupujete jako zpěvačka, no tak to se dostanete na venkov taky občas, ale ono to pak tak nejde, že jo? Protože musíte být někde pořád, kde se dá hrát, zpívat, ale koncerty. Ale zpěvače chodím do dětiny? No ne, tak... Chodívám, ale tam máme koncerty. No, ale a tam je nejlepší. Já vím, ale tam je málo publika zase, že jo? Není. Není, dobré je. Jo? Teda pro mě je to tak akurát. Jo, tak akurát, vy to máte radši taka... komorní? Hej, mám rada taky, hej. No ale vy jste teď vydala další CDčko, tohle bylo vlastně z první desky, že jo? Já mám vlastně ještě jedno CDčko. Tři. Ano, a toto byla pěsen z toho druhého. Tohle byla vlastně z druhého a teď jste vydala. A teraz jsme vydali ještě aj třetí. No a na Slovensku už na vás chodí, jsem koukal, že už... Přijdu, no. Jo. No a mně právě přijde, že vy jste taková, jak si typově, taková ze slovenských hor, čistá,
ta pravá Slovenka, co přichází. A jak tak si, to mi lichotí. No, nebo myslím si, že takový dojem můžete na publikum dělat. Teď jde o to, jestli si myslíte, že to vydrží. Že čo ti vydrží? No taková image, jestli vám vydrží, abyste se vám nepřihodilo něco, co to pak pokazí, znáte to? Já doufám, že se mi nic nepřihodí, lebo já se vlastně nějak nepretvarujem. Ne? Jsem taká to. A tak snad to vydrží, no. Ale jinak, no. Já jsem koukal i na těch koncertech, vám veřejnost to vám nedělá problém, že ne? Ako já se hanbím aj teraz vlastně, ale jo. Nemám problém. Tak... Iba tak trošku mám trému aj z vás, aj z vás. No ale... Ne, ale já jsem viděl na těch vystoupeních, co jsme byli spolu, tak vy suverénně komunikujete s publikem. Tak to tak vyzerá, ale, ale zase mě dobré, já jsem ráda, keď jsem aj tu, aj keď mám trochu trému, tak já jsem ráda, že jsem tu. Trocha trémy k tomu patří, no, že? No. No a máte nějaký ideál, jako že byste si řekla, teda kromě toho, že chcete žít na venkově, to platí pořád? Hej, potom vás zavolám. Že mi zavoláte potom? No, jak budete chcieť. Jo, jako, že se budu... mi to už podarí, že budeme mít už taky ty domček. No, když nebudu mrtvej, tak já si zastavím. A... Dobre, však já vás zavolám, iba keď budete žít. No, ale vy byste chtěla co teda takový, to, co popisujete v té písničce vlastně, takovou idylu. To by se mi páčilo, ano. Ono je to dneska trošku těžký, to asi víte, že jo? Ne, je to lehké. Není to lehké. Ten partner to taky musí chtít, to asi taky víte. Mluvila jste s ním o tom? Tak, on už asi... Potom se porozprávám. Jo, potom. Hej. Dobře, tak mi když tak pak zavolejte, já vám s tím můžu pomoct mu to vysvětlit, ale... tak jestli máte něco, že si říkáte, a pak bych chtěla udělat tuhle desku, nebo jestli máte nějaký takovýhle konkrétní cíl, nebo ne? Ani nemám. Já většinou si tak z prítomnosti těším a já jsem vlastně nečakala, že mě někdy v životě vůbec nějaké CDčko vyjde. Mm. Tak ono to je všechno také překvapivé, co přichází, tak já to iba tak přijímám a buď se z toho těším, alebo tak. A jak píšete ty texty, to by mě zajímalo. Tak normálně. No to vím, ale... Na papír. Kdy to začne jako? Na papír, jo. Keď mi něco napadne, alebo keď něco prežívám, keď jsem šťastná, no smutná, tak... Jste šťastná nebo smutná a teďko jako jste třeba doma a tak si sednete a začnete si to psát. A zrazu tak cítím, že to jde. Ano. Ano, tak to dám na ten papír. A potom už keď je text hotový, tak už chytím aj gitaru. A začnete. A začnem vymýšlet akordy a melodiu a... A tak vznikne pěseň. No ale tak vy hodně vystupujete na Slovensku, že jo? V Česku zatím míň asi? No, méněj. No to teď začne možná. Nevím. No a co kdybyste našla hezkou vesničku v Česku? Tak aj tu je pěkně, aj tu by bylo dobré. Mně se páčí je v Česku a na Slovensku. No ne, že dokonce byste mohla žít v Česku. No, že mohla. Na vesnice. Hej, ale tak Slovensko mi je blížší trošku. Jo, ne, to já si dělám legraci. Ale druhá věc je, že někdy se to tak semhle, znáte to, tady spousta zpěváků zůstala ze Slovenska. To je pravda, hej, však možno ostane mnou, uvidíme. No. A co by vám nabídli roli ve filmu třeba? Tak by som se spýtala, že akú. Tak to je bomba. A oni by vám řekli pěknou. Takže co tam robiť mám, by som sa spýtala. Řekli by, je to moderní žena, která touží potom žít na venkově. No tak jako však by som si ten scénar vypýtala, nech to prečítam. No a co by jste tam kontrolovala, nebo co by mohl být důvod k tomu, že byste to nedělala, jako že by to byla nekvalitní role? Nie, to ako, asi ne, ale že mám také svoje hranice, které by som neprekročila ani v tomto. Myslíte na hotu? Tak to jsme na tom stejně. Ani v tomto. No ale oni by vám řekli, že za to tam vám dají dabla, že jo? Nevadí. Že by to hrála jiná? Já, že by to hrála jiná? Ale tak to by nikdo... No, ne. No to se tak dělá. Hej. To pak hraje jiná, často je hezčí než ta herečka. Ale nevím, asi nie. Tak však nech mi normálnu, keď už takovou... No ne, tak třeba by, to, ale třeba by to byla role takový prostý ženy, která se jde koupat do potoka, nese prádlo, bělizeň.
A chce se prostě počechrat s vlnama, s pramenama. Trošku se počochnit s trávou. No tak. No tak já nevím, by se zpýtala, že však keď to je vlastně... No jako nahá, na vidíku, ale oni se koupali oblečeny. Ne, tohle by bylo jako, že ona si relaxuje sama takto, pro sebe. No tak to by mohla těž ta druhá robiť. Vlastně. No ne, a tak to byste dovolila, že by to dělala ta druhá? Divák to pak neví, ale, že je to ta druhá, že jo? Ale tak mohlo by to vidět, že je to druhá. To by se mi ještě víc páčilo. No to pak je blbý, protože to je, potom blbé. To je další postava no, tam potom. No veď to by bylo, no. To by byl problém. No ne, to mě zajímá, jestli to máte vázaný tak, že nahotu vůbec ne. Já jsem to nikdy nerozmýšlela. No tak to spolu vyřešíme rovnou. No. Čili v kontextu třeba takovýhle přírodní ženy, která vlastně si užívá ten prostej, obyčejný, normální život. A v oblečení je taky, na co nahota je kus té přírody, že jo? No tak to by vám nevadilo. A k tomu by se dala hudba teda. To byste si mohla složit sama. Že byste k tomu hrála na kytaru, tak to by vám taky vadilo? Já se asi tak budem chodit koupat, ale takže sama, keď si budem tak žít, ale před kamerami ne. Takže to byste nevzala? Ani kdyby vzali tu náhradnici? Nevím, teraz prečo nie, ale som si tak povedala. Ne, tak ale je to tak, proč si nedat limity? No, tak. No, tak to velká část rolí pro vás není, no. Však já ani nechcem až tak být herečka. Ne. Takže mě to nevadí. Už jste sami doma. No, ale tak zase na druhou stranu, co vám to dalo? Co? Jak se vždycky říká, že jo. Co mi to dalo? No tak napsal jsem knihu. Napsal, no, no. Ne, vy jste ohromně oblíbený, ten blok je velmi čtený a já myslím, že i ta knížka bude oblíbená, protože myslím si, že taky spousta lidí prožila něco, co byla ne v takové intenzitě dva roky, nebo kolik denodenně. No, denodenně. Jako a co dovolena? No já jsem na mateřský dovolený, takže to no, ale... si také žiju svůj sen takový, jako pořád dva roky na dovolený. No ne, ale jestli vy vyrazíte pak na dovolenou ještě s paní a s dítětem, s Čeňkem? Vyrazíme s paní na dovolenou, ale bez dítěte, u tom už. To dítě dáme babičce třeba, nebo jo, někam ho zavřeme. Protože to už by vám z toho... No. Paní je spokojená s tím, jak to vedete teda? Žádný jakoby výtky z její strany zatím nebyly. Jak jsem říkal, vždycky přijde z práce, dítě žije, takže asi, jo, no, takže... To hlavní jste splnil, to hlavní jsem splnil, to vidí na první pohled. A občas třeba, když je třeba uvařeno, ještě nebo tak, tak to je velká sláva a to je hodně občas, ale... No, tady s těma neuralgickýma bodama, no a máte tam taky něco teda, když si říkáte, že to je fajn vlastně, že můžete být takhle dva roky doma s dítětem? Já jsem si to možná ještě nikdy neřekl, takhle, že je to fajn. No ne, tak no, jako, je to svým způsobem, to není takový ten stres z práce, no. je to jiný druh stresu, he? Takový jakoby je trošku odlišný a možná v tom je ta jakoby výhoda, že to je jiný typ stresu než v práci. No, že se tím člověk odstresuje od bývalýho stresu. Tak, přesně tak. No. Se takový zaciklí. Stresově, no. A vy to uklidíte na noc nebo to necháváte do dalšího dne? My to necháváme na víkend, potom o víkendu to všechno uklízíme. Jo, jako s Čeňkem teda. Ne, Čeňka odlifrujeme babičce. Jo, takhle. A s paní? S paní nastává velký úklid. Jo, tak to je to, jak jste říkal, že vlastně vy pak od pondělka začínáte jako další turnus. Jakoby na novo, no, přesně jo, tak. Jo. A do pátku to velmi zase sejde. A vy teda nemáte vůbec čas na to se sejít s kamarádama, tak to jste ztratil, nebo co? Ale jo, tak jo. Třeba jednou za dva měsíce. Jako no a co si to... říkat, když oni nehlídají děti, no, že jo? No, přesně tak. Jo. Jakoby zvou, no teď už mě nezvou, no, ale dřív mě, jakože... Ještě z začátku měl jakoby ambice, že třeba jednou týdně někam půjdem a pak to bylo jednou za 14 dní a teď už ani mi jako nepíšou a už se většinou musím ozvat já, jestli něco a už je taky, jako jsem trochu jakoby vyčleněný na jistý společnosti. No. Jo, o ty vaše historky není zájem asi tam, nebo? Asi to nikoho nezajímá, no, že tam vždy bych tam jako říkal, kolikrát jsem ho přebalil a... To není jako chlapácký téma úplně. Není, a k tomu přebalování, tak ale dneska to není taková hrůza s těma plenama, ne? No, já nevím, jak to bylo dřív. Já jsem, dřív když byly ty tím... látkový, tak to jsem ještě byl malej, takže no, to úplně... No ne, takže zase to taková hrůza není, ne? No, je to hrůza.
No, jo. No. Možná dřív to byla ještě větší hrůza, no. Ale... Ale to neznamená, že teďka ta hrůza není. Takže je to menší hrůza, než to byla dřív, ale pořád je to hrůza. Hrůza. No, pořád slušná. No. A teďko na televizi třeba si dáte někdy spolu pohádku nebo něco? On je malej na to ještě? No není malej, ale on sleduje takový ty pořady pro ty úplně nejmenší. Jo. A ty jsou snad ještě horší než ty říkanky dětský. To jsou jako... a to je možná jakoby... to je další důvod toho, proč mi ten mozek už pomalu vytejká tím uchem. Protože sledovat v podstatě celý dopoledne Teletubbies a podobné hrozný věci, pořád dokola a on ještě na to ukazuje a že tam skáče a tak. A je to jako i fyzickou bolest mi to přináší. Ale tak všechno je to vlastně zhruba zhrnutý v tom deníčku moderního fotra. A neb, proč by muži neměli mít děti, že? No je to tam shrnutý, je to první rok dítěte. První rok dítěte. Prosím vás se obzvlášť rád zeptám, co vy si myslíte o tom, jak ten muž má být u porodu a jsou tyhle ty trendy dneska? Já si myslím, že to je jeho věc. Já jsem byl u porodu, jako moc se mi to nelíbilo, nebylo to úplně hezký. A pokud ta partnerka chce, tak muž tam musí, jakoby, by musel jít, no, protože no, v podstatě si... ten proces toho těhotenství, ten porod, tam cokoliv jako si partnerka přeje, tak to by měl muž splnit. Jo. Aby to měl jakoby, v pořádku doma, no, jinak pak to je takový úplně nepohodový. A celkově, kdybyste to zhodnotil, ten váš pobyt na té mateřské dovolené v rámci vašeho vztahu s partnerkou, tak pomohlo to, zlepšilo se to? No já myslím, že nás to smelilo. Jo. Mm. Že vás to stmelilo? Přesně tak, no. Jo, jak se to projevuje? Tak jsme takový stmelený, no. Tak... No, ale tak sám říkáte, druhý dítě zatím ne. Teda. Zatím není na pořadu dne. Není na pořadu dne.